Ahoj, já jsem Tomáš a chystám se tady vylepšit svého Vestroma 1000. Tady drobnou blbůstkou. Jedná se o hrazdičku, která drží mobil. Hodně to často používám při navigaci. A tak když někdo volá, tak to mám neustále na očích, takže docela dobrá vychytávka. Nicméně tady tohleto řešení, které je vyrobeno z PVC trubky na vodu, brání tady jaksi k polohování toho plexiskla. Mě to teda dlouhou dobu nevadilo, poněvadž to plexi mám teď nastavené v takové poloze, které mi vyhovuje, ale tohle provizorní řešení už teda zabralo pár let, co to takhle vozím, tak jsem se to rozhodl upgradeovat. A přišlo mi tady z AliExpressu zboží. Mám tady držák na telefon, hliníkový, a spolu s tím CNC hrazdu, kterou se tam teďka chystám hodit. Takže jdeme zjistit, co se nachází v balení, zda mi tam nepřišla třeba nějaká cihla. Doufám, že to tam všechno teda sedne. A tady už můžeme vidět první část konzole, to je ta první polovina. A tady je ta samotná hrazda. Druhá konzole. Takže v prvé řadě je třeba sejmout naši starou hrazdičku, která sloužila dobře, ale nyní je zapotřebí vyměnit za něco estetičtějšího a bytelnějšího. Výhoda toho je, že to skoro nic neváží. Oproti tam tomu ta nová hrazda něco okolo 250 gramů, co jsem tak zjišťoval. Chvilku jsem si myslel, že musím sundat tady ty šrouby a umístit to mezi tu konzoli a plexi, ale nakonec ne. Stačí sundat jenom tady tyhle ty plastové krytky těch šroubů, umístit konzoli a dále poslouží matičky, které jsou přibalené. Matičky jsem ještě neutahoval. V posledním kroku tady přijde ta hrazdička, jsou k tomu zase dva šrouby, takže předpokládám, že tady ty drobné mezerky, které vznikly, tak po tom, co zašroubují ty šrouby, tak se to pěkně stáhne a bude to v pořádku. Takže hrazdička je namontovaná, vypadá, že to je docela bytelné, drží to. Ta stará původní už mě pěkně štvala, protože když jsem tam neměl zastrčený v tom telefon, tak to strašně se přenášely vibrace od motoru a rezonovalo to a drnčelo. Tady tohle to vypadá v pohodě a ta funkčnost toho pohybu plexi je nyní zachovaná. Takže jsem hodně spokojený zatím. Jeví se mi to jako lepší řešení, než třeba nabízí Marcellus. Ten tady má strašně ohromnou tu konzoli a myslím si, že se to projeví i na větší váze. A tady tohle to mi přijde takové čistší řešení. A za celkem slušnou cenu. Na tom Aliku je spousta těch hrazdiček na Vestroma. Tady tato byla teda jedna z těch dražších, stála 600 korun. Plus k tomu ten aluminiový držák, který namontujeme za chvíli, ten byl asi za 50 korun. Co se týká té pevnosti, tak to samozřejmě ukáže až praxe, ale zatím jsem spokojený. Pojďme se teda podívat, co obsahuje tady tohleto balení od pana Wonga, co se týče držáku telefonu. Takže to budeme muset zkompletovat. Tady je ta patka, která to drží, objímka, nějaké vytěsňovací gumičky a hromada šroubů. Jsem chtěl zjistit, jak to tam bude vypadat, ale při maximálním dotažení se zdá, že můj mobil je na to příliš malý, protože jsem zastánce takových kompaktnějších telefonů, ale při maximálním dotažení to popojíždí. Snad tady tohle to vyřeší, tady ty gumičky, které vymezí tu vůli. Potom, co jsem nalepil tady tyhle ty gumičky, tak už to drží jako přibité. Ale moc nezbývá, prakticky jsem dotažený na maximum, takže 4,7 palcové telefony jsou na opováženou. Nyní hledám to správné uchycení, ale nejlepší to bude asi takhle, jak jsem byl zvyklý, že ten telefon budu mít horizontálně. Vertikálně by to taky šlo, ale mám pocit, že více informací se tam právě vleze, když je to naležato. To, aby se ten držák na té konzoli neprotáčel, tak je docíleno toho, že je tady takové vibrání, čtvercová základna, která stačí pojistit jenom tady tímhletím malým šroubkem. Tak dotáhneme přiměřeně a můžeme zkusit přiložit na tu hrazdu namontovat.
Teďka to vypadá skoro stejně, ta hrazda, jako má nový modelový rok Vestrom 1050. Jsem rád, že jsem si teda vzal ten širší průměr, protože k dostání bylo ve dvou verzích. A ten širší se jeví jako bohatě vystačující na rozměr tady tohoto držáku. Možná to plexi bylo přece jenom lepší sdělat. Nejsem si úplně jistý, jestli to bude pohodlné se tady dostat takhle zozadu těma šroubama. Nicméně hbité prsty si s tím snad poradí. Jo, samozřejmě by se dalo sundat to plexisklo a byl by tam přístup. Ale já se tady radši budu trapit jak saxana a prostrkovat tu ruky. Stačí pár otáček a tady přístup jak k penězům. Tak se zdá, že je hotovo. Vypadá to nějak takhle. Působí to fakt bytelně, pevně. Pojistný provázek, ten je zapotřebí, kdyby náhodou nějaká mulda, ať nestratím telefon. A teďka jenom tímhletím šroubem dotáhnu. Tady to je ideální pozice k uchycení, protože různě jsou tady ty ovládací prvky, takže bych byť přišel o to tlačítko nebo ovládání hlasitosti. Takhle je to pěkně na středu dotáhnu. A tada, můžem jet. Je to celé blíž, než jsem byl zvyklý a trošičku více v prostředku, ale je to jako zhruba na podobném místě. Takže děkuji za zhlédnutí tohoto videa a zase někdy čau.